Vážený pane oddávající, zde přítomní snoubenci předstupují před vás, aby souhlasným projevem vůle podle občanského zákoníku uzavřeli manželství. Ženichem je pan Jiří Šantrůček, nevěstou je slečna Daniela Caldová. Snoubenci se dohodli, že budou napříště užívat společné příjmení Šantrůček, Šantrůčková. Snoubenci uvádějí, že nejsou známy překážky, které by bránily uzavřít manželství, navzájem znají svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů svého bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Svědky manželství jsou pan Jan Knížek a pan Petr Zbořil. Prosím. Vážení snoubenci, stojím před vámi, abych se stal svědkem vašeho vstupu na novou společnou cestu v manželství. Přišli jste dnes do penzionu Ráj v Liticích, abyste vyslovili ano a uzavřeli sňatek. Dnešní den má pro vás veliký význam. Je radostný nejen pro vás, ale i pro vaše známé, přátelé a příbuzné, kteří v duchu tyto slavnostní okamžiky nyní prožívají s vámi. Je to váš den. Lidské srdce je již takové, že znovu a znovu chce milovat a znovu věřit. Člověk nemůže být sám a proto stále hledá to nejmenší, ale nejvroucnější společenství. Život ve dvou, v manželství. V tomto svazku se přece jen radostněji prožívají chvíle štěstí a snadněji snášejí i těžkosti života. Našli jste v sobě zalíbení i odhodlání setrvat spolu v dobrém i zlém. Vaše příští společná práce, radosti života, důvěra i vroucí snaha učinit jeden druhého šťastným vám jistě vytvoří společný základ vašeho nového domova. Kdybychom sledovali stav mezi mužem a ženou, jak nám zaznamenali básníci a hudební skladatelé ve svých dílech, byla by to jistě vzácná kapitola vyslovená dokonalými uměleckými díly. Nám ale stačí se dívat kolem sebe, sledovat rodiny a
a jejich citové vztahy, abychom poznali, jakou hodnotu má manželství. Je krásné mít v životě přítele, který s vámi dovede sdílet radost i žal a který nikdy nezradí. Ale krásnější je mít vedle sebe druha, který je ochoten a schopen obětovat i celý svůj život. To už není přátelství, to je láska. A nejsilnější a nejpevnější láska je láska manželská. Vy jste dnes na počátku cesty do nového manželství. Svým rozhodnutím dáváte základ nové rodině. Za její mravní hodnotu budete oba ručit celou svou bytostí a celým svým životem. To zavazuje vaše jednání v každé situaci, všechna vaše rozhodnutí a činy. Dnešní den je pro vás velkým svátkem slibu, který jistě neporušíte. A nyní vás žádám o vyslovení souhlasu k uzavření manželství. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Danielou Caldovou. Ano, beru. Děkuji. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Jiřím Šantrůčkem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji tímto vaše manželství za právoplatně uzavřené. Na důkaz toho si vyměňte své snubní prsteny. Nyní si můžete dát, jestli jsou připraveni fotografové, svůj první manželský polibek. Nyní žádám novomanžele a potom svědky, aby podepsali zápis o uzavření manželství. Vážení novomanželé, podle svého svobodného rozhodnutí jste před malým okamžikem učinili souhlasné prohlášení, že spolu vstupujete do manželství. Uzavřeli jste tím dobrovolně společenství, které znamená závažnou změnu ve vašem životě. Krásný a radostný život všech občanů
podporuje i ústava naší republiky, která zaručuje ochranu manželství a rodiny. Jste si rovni, nejen ve věcech osobních, ale i majetkových. Máte stejná práva, ale i povinnosti. Přeji vám hodně štěstí a přeji vám mnoho radostných dnů v manželství. Ať všechna vaše dosud nesplněná přání uskutečníte v klidné, vyrovnané shodě, v manželské pohodě a vzájemném porozumění. Thank you.
bouku, tam je vrátě.